Pokud plánujete založit si firemní profil na sociální síti Facebook, není to nic časově náročného ani složitého a existuje na internetu řada jednoduchých videonávodů, jak to udělat. Nejdůležitější ale je, jak s profilem své farmy budete dál pracovat. Fanoušky můžete začít sbírat mezi svými přáteli, rodinou nebo současnými zákazníky a zvyšovat tak postupně jejich počet. Na začátku si pečlivě vyplňte informace o vaší farmě. Nezapomeňte přidat adresu, kam za vámi mohou zákazníci dorazit. Kontaktní údaje, jako jsou telefon nebo e-mail, odkaz na webové stránky a jednoduchý popis toho, co děláte za produkty a čím jsou výjimečné. V rámci svých příspěvků sdílejte co nejvíc život z vaší farmy. Můžete postupně představit, co například na farmě chováte a jak se o zvířata staráte. Reagujte na aktuální dění tak, jak například farmakozí dvorek s odkazem na praktické typy na bezobalový nákup. K nám si nemusíte šít pitlíčky, ale určitě se vám budou hodit dózy a skleněné láhve. Nebo ekofarma Bošina, která vám zaručí, že u nich mangalice rozhodně nevyhnula. V reakci na článek na novinkách. Informujte zákazníky, kde se s vámi mohou potkat a že se na ně těšíte. Sdílejte fotky nejen svých výrobků, ale objevte se na nich i vy, protože tím přidáváte na důvěře a vytváříte si lepší vztah se zákazníkem. Nebojte se natočit krátké video, takzvaně ze zákulisí vašeho podnikání, jako například kozí porod nebo video poskládané z fotek, jak třeba byla u vás exkurze ze základní školy. Na Facebooku toho můžete dělat mnohem víc. Důležité je reagovat na dotazy, komunikovat se svými fanoušky a nezapomenout odkázat na Facebook profil například z vaší webové stránky.